Tak, já zdar lidi, já vás vítám u dalšího videa. Opět tak vidíte u hry 60 Parsecs, což je něco více než 3 světelná léta, protože přesně tak daleko jsme byli vystřeleni od země a zažíváme velká dobrodružství. Pokud jste viděli minulý díl, určitě se mrkněte, budete to tady mít někde v kartě. Já vám děkuji za všechny ohlasy. Tohle to sice točím hned po něm, takže jsem je neviděl, ale určitě se vám tady k tomu nějak vyjádřím. Děkuji moc. A pokud tahle epizoda sbírá 1000 lajků, okamžitě vydávám díl třetí, takže palcujte, sdílejte, budu za to moc rád. V každém případě já jsem hrozně nahypovaný, že konečně točíme hru, která vychází úplně aktuálně. Na tohle jsem si vážně počkal. No nic, dámy a pánové, jak víte, na konci minulé epizody jsme uslyšeli dětský pláč. Bohužel vypadá to, že nikdo jiný ho neslyšel a jednalo se o nějakou stresem vyvolanou halucinaci. No ale na to není nic překvapivého, protože přeci jenom jsme odletěli jasně od země na poslední chvíli a miliardy dalších lidí neměli takové štěstí jako my. No a nadále se samozřejmě přibližujeme k planetě Etate 1. Vypadá to, že Emmet se tak vejde do svého obleku. Krmíme ho zbytečně moc. Dobře, Emmet. Já jsem rád, v každém případě, že jsi loajální, to je důležité. Přečetl jsem si něco o těch charakterech a charakter, kterému jsem věřil nejvíce, tedy tadyhle Tom, není vůbec takový dobrák, jak jsem si myslel. Brzo se k tomu dostaneme. No nic, v každém případě. Trápí vás snad něco, kapitáne? Zaregistroval jsem, že se občas tupě díváte z okna a proč? Já si myslím, že to člověka poznamená, takovýhle výbuch teda, ale dobře, postrádáte snad někoho planetu? Aha, planetu Zemi, přiznávám, bylo to fajn, než se z ní stalo nukleární barbecue. Mám se na chviličku vypnout, abyste měl chvilku pro sebe? Ty, to si nemyslím, že je úplně dobrý nápad, protože bychom možná nemohli další den rozhodovat o tom, co se stane, až se přiblížíme k té planetě. V každém případě můžeme použít artefakt, což tedy asi znamená, že se obrátíme na víru a přestaneme poslouchat technologii, a nebo prostě zůstaneme u počítače, což si myslím, že je daleko lepší rozhodnutí. Jelikož nám dochází jídlo, beru zpátky, došlo jídlo, měli bychom ho pravděpodobně vykraftit. Nechápu, proč jsem to neudělal už minule, místo toho tady vylepšuju blbosti. Jinak všiml jsem si, že náš tadyhle vesmírný oblek je pravděpodobně nedostupný pro použití, což je na prd, takže ho musíme asi vylepšit anebo nějak zprovoznit. Ale teďka už se přesuneme dalšího dne. Myslím si, že ta jedna polévka by nám měla alespoň na chvíli stačit. Všichni jsou na jedení, takže teoreticky bych mohl stihnout vynalézt další dvě. Prosím, nebo možná bych mohl vynalézt nějaké úplně jiné jídlo než rajčatové polévky, protože přeci jenom pořád jí z polévky. No na druhou stranu taková knedličková nebo hrachová polévka by to mohla zachránit. To si děláte srandu. To ne. Přesně tohle se stalo Flygunovi. Zdá se, že tahle ta hra bude muset projít ještě pár updatey předtím, než bude dokonale stabilní, nebo ne, že by spadla, ale ten save zkrátka nešel načíst. Trošku jsem pogooglil a zjistil jsem, že se to děje více youtuberům a nedá se to zatím nějak vyřešit, ale věřím, že po pár updatech to bude úplně v pohodě, takže tentokrát budeme muset ten save dohrát. Nicméně nevadí, já jsem chtěl říct, že jsem si alespoň nastudoval správný začátek, takže vás naučím třeba pár věcí, co jste ještě nevěděli. Tentokrát se zahrajeme za Emmeta, protože je to snad nejinteligentnější postava v této hře. Já si říkám, to je asi klíčové pro kapitána. Nevím, jestli tady funguje nějaká stupnice respektu, ale já bych Emmeta rozhodně respektoval. Minule jsem všechno svěřoval Tomovi Tomkinsonovi, nebo Tomsonovi, nebo jak se pro boha jmenuje, to se ještě naučíme, asi to není nějaký příbuzný Tonksové. A nebyl to dobrý nápad, protože takový Tom vypadá asi nejsympatičtěji z nich všech. Nebo zdál se mi, ale když jsem si o něm něco přečetl, tak je to teda pěkný chvástal a rozhodně to není dobrý kapitán. No takhle, jako pokud za ně budete hrát, tak alespoň vás nebude nijak ohrožovat, každá postava má něco do sebe, ale není to ten týpek, co by pro vás skočil do ohně. To rozhodně ne. Všimněte si, že medical supplies jsou vždycky v téhleté místnosti. Alespoň já mám takovou zkušenost u tohletoho space drill modu, který mimochodem je výjimečný tím, že máte asi 15 sekund zhruba na to, abyste si tady proběhli po základně a nazbírali si ty základní věci. Respektive ten mod dokonce čeká na to, až je všechny pozbíráte a vy díky tomu víte, kde co vlastně je. Crafting resources jsou tady, už jsme je zahlídli, dokonce už víme, kde máme jednotlivé členy posádky a teďka už by to chtělo jenom sebrat Toma, ne? Sebrat někoho spolehlivého. Když máme čas, tak já pravděpodobně vezmu buď DD, anebo Little Bronka, pokud tady někde je, nebo Baby Bronka, nebo jak se vlastně jmenuje. Je to totiž úžasný charakter, který má skoro až nadlidskou sílu. Pravděpodobně jsme ho nechali v té telekomunikační místnosti vpravo dole, kde jsem minule nechal mimochodem pistoli a mohl jsem si za to vyrvat vlasy. Ale dobrý, vy mi to určitě odpustíte. Takže hodíme tam Bronka a vydáme se právě do té telekomunikační místnosti, jestli tam nejsou takové bojové věci jako minule. A on zdá se, je tady lopata, jako takhle, mít vesmírnou zbraně, úplně super, ale na druhou
stranu vraždit někoho lopatou, asi jsem viděl až moc vraždit v Midsummeru, no nevadí, dobře. Myslím si, že pobereme ještě pár polívek, protože minule o ně byla trošičku nouze a když už jsem chtěl nějakou vycraftit, tak ten safe nefungoval, ale dobře, dobře. Zajímalo by mě, kdo tomu robotovi urval ruku. Ne, já jsem vzal Toma, to jsem fakt neměl dělat. Teďka budeme mít asi nouzi o jídlo. No to nevadí, zbavíme se ho, jakmile to půjde. Dobře, hlavně už nebrat Didi, tu jsem chtěl vzít místo Toma, nějak se to nepovedlo. Lepící páska, úžasná věc, kterou potřebujete, takže až pojedete někdy do vesmíru, což je taková běžná kratochvíle, která se nám stává, že ho dostudujete, zasadíte strom, vypěstujete dýni, poletíte do vesmíru a tak vůbec, tak nesmíte zapomenout vzít si sebou lepící pásku, protože bez toho to bude, dámy a pánové, vážně špatný, tím se tady opravuje naprosto všechno. Tak hodíme dolů pistoli, samozřejmě zase nějaké polívky, pravděpodobně jsem někoho trefil do hlavy, takže jsem si vyřadil člena posádky, no ale dobrá. Tak, ještě skočíme pro tu zlatou sošku, protože z toho tady je speciální série questů, pokud ji budete vylepšovat, tak byste se měli dostat k nějakému kultistickému konci, tak musel jsem to trošku stlumit zase, snad to stihnu doběhnout, prosím, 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 doběhnout, musím! Tak tohle to bylo offos a dokonce jsem možná dostal achievement, ale žádný za tohleto. No, tak aspoň jsem pozbíral nějaké jídlo, já si to mám zase maličko víc nahlas a pustíme se do toho. Ještě jednou pardon, že to nevyšlo, ale ty bugy tady zkrátka asi budou, alespoň občas, snad nám to už nepokazí tenhle ten save. A víte co? Dojedeme ho do konce, uvidíme za jak dlouho umřeme, pravděpodobně to bude dlouhé video, je možné teda, že se nějak opozdím s vydáním, ale pořád platí, že jakmile nazbírá 1000 lajků, okamžitě vydávám třetí epizodu, protože to bych měl v pohodě stihnout připravit. No nic, nevadí, palcujte a my jdeme na to. Den první, to by mělo být úplně v pohodě, vidíte, že si dokonce naše charaktery i trošičku přesadili, což je asi v pohodě, to jsem ve škole dělával taky, ale učitelé to neměli rádi. Opět nás zdraví náš astropočítač, ano, jsem Emmet a vypadá to, že jsem nejlepší kandidát na to, abych se stal kapitánem tohle toho plavidla, takže captain, je mi to jasný, byli jsme omylem vystřeleni 60 parseků od naší původní základny, a tedy od země, což je více než 3 světelná léta, no. Co se dá dělat, jsme fakticky daleko. Jasný, a chtělo by to jako kapitán dát nějakou inspirující řeč naší posádce. Jelikož Emmet vyniká v té inteligenci, tak rozhodně to zkusíme zacílit právě na mozky našich spolucestovatelů, ale uvidíme, jak to vůbec skončí. Jo? Třeba to nepoberou, možná, víte, oni tyhle ti lidé, kteří jsou až moc chytří, tak potom nejsou úplně oblíbení. Myslím, že máme všichni svoje zkušenosti s tím. Nevadí, dobře. Vypadá to, že to skončilo docela dobře a jasně a hláška, ať žije náš kapitán, naplnila kabinu, no a samozřejmě i vzduchoprázdno tam venku, což nedává smysl, ale je to krásný. Nevadí, jak jsem říkal už minule, je to poetické. Myslím si, že bychom měli vybrat opět někoho na prohlídku tohoto plavidla. Já myslím, že to svěřím pravděpodobně sám sobě, protože tady jde o nějaké počítání a tak. A Bronko, i když Tom by to mohl zvládnout, zvládnul to i minule, našli jsme díky němu asi 5 plechovek, jo, takže budeme mu věřit. Crafting terminál zatím nefunguje, zdá se, ale to nevadí. Jo, to je hezké, aspoň mi to popřálo hezký den. Otázka teda, podle čeho se tady budou počítat dny, no ale necháme to tak, necháme to nějakým filozofům vesmírným, na to my nemáme teďka čas. My musíme sbírat jídlo. A nevím, asi ženský, protože jinak se tady z toho zblázníme. No, nevadí, jedna kráva tady je na stole, takže aspoň že tak. Máme tady 3 polévky, což je rozhodně fajn, celkově jsme si tak přišli na 11 polívek, což nám dá minimálně na skoro 4 dávky pro všechny, což je skvělý, protože se jí asi po 3 dnech nevadí. Aha. Kapitáne, crafting modul tam vzadu byl právě aktivován. Je to úžasná mašina, která vám dovoluje tvořit a ničit a tak dále. Však my už to známe z minula. Mohli bychom vycraftit telekomunikátor, ale jenom když budeme mít dost materiálu. Takže co zničíme? Asi není dobré to ničit i hned, což? Asi ne, no, chybí nám materiály. To je blbý, měl jsem jich vzít to trošku více. Možná bychom mohli alespoň něco vylepšit, a to konkrétně. Co vylepšit kravičku? Jo, to by možná mohlo fungovat, to by mohlo být zajímavé, dobře, nevadí, nikdo nic nepotřebuje jinak, pokud vím, tak jsem všechno vyřešil, takže se prostě posuneme do dalšího dne a uvidíme, jak bude vypadat ta lepší kráva. Já nevím, třeba jí budou svítit cecíky, nebo tak něco. Nebo ne? Ne, tak jí svítí jenom oči, ale jinak se leskne, tak asi dobrý. Dobrý. Vypadá to teda, že crafting terminál vzadu stále funguje a dokonce nám vyrobil lepší druh toho artefaktu. Jo, to je vážně zajímavý artefakt, doslova. Vypadá to, že jsme opět, dámy a pánové, my pokračujeme v tom eventu, opět jsme zaslechli nějaké brečící dítě. Já pro jistotu udělám tu prohlídku, protože mi nepřijde, že minule by to mělo nějaký negativní efekt, takže to uděláme a třeba objevíme nějaký dítě na palubě. Třeba je tady Timmy, ale to je asi jiný Timmy. Vylepšíme něco? Myslím si, že bychom mohli, a konkrétně zbraň, knížku. Medical supplies nemůžu, co? Tak tejpu.
Á, neviem, dobere nám to jenom energie. Víte co, necháme to zatím být, nikto tady neumírá, teoreticky nic nepotřebujeme, takže se jenom posuneme do dalšího dne. Mimochodem už tady máme ten pátý, jak je to možné, to takhle letí? Já nevím, no, pravděpodobně protože letíme větší rychlost než rychlost světla, když jsme se za jeden den dostali takhle daleko. No ale, dobře, asi trojnásobnou, vtipný. Vypadá to, že se jednalo opět o halucinaci, což nás nepřekvapuje, protože po takové události, co jsme si prošli, je to asi běžný jev. Nevadí, půjdeme dál. Je tady něco, co bychom měli vidět. Našli jsme nějaký kontejner, který si tu jen tak pluje ničím. Co je asi uvnitř? No já doufám, že to nedopadne jako v červeném trpaslíkovi a že tam nebude schovaný nějaký droid, android, který je ve skutečnosti zabiják lidí, ale dobře, to se pravděpodobně ukáže. Někdo už tady má hlad. No, ale ještě nehladovíte, takže... Já myslím, že to ještě chviličku vydržíte, pravděpodobně. Onen záhadný kontejner, který jsme viděli ve vesmíru, se otevírá za 3, 2, 1 a... Kapitáne, když jste ho vtahoval dovnitř, nedržel jste se takových těch stanovených procedur pro Astro Citizen program a pokud se chcete nechat vytusnout vesmíru, je to vaše věc, ale prosím vás, netahejte sebou nikoho jiného, anebo žádné vybavení. Jo, takže my jsme přišli o naši baterku, no tak to je úplně úžasný, tak to je skvělý. Takže my jsme vlastně vůbec nic nezískali, zdá se. Ne? Díval jste se do zrcadla, kapitáne, za poslední dobu? Tohle to už jsme tu, myslím, měli. Myslím si, že za pomoci knížky bychom měli tu vyrážku brzo vyřešit. Jsem rád, že už teďka si pamatuju nějaké eventy, to je cool, aspoň nás to nezdržuje. Dobře, upgrade není možný. Vyrobit něco? Můžeme vyrobit ten telekomunikátor, což je fajn. Ani jsem si nevšiml, že nám přibyly nějaké crafting resources, ale pravděpodobně to bylo z toho kontejneru. Zajímavý. Ono se tady dá dokonce i přepínat, takže... tady si můžeme přečíst něco o Emmetovi. No jasný. Tak to je skvělý, tak tady odtud byly ty informace, které jsem si googlil, tak to je super, to je super. Tadyhle máme nějaké naše statistiky, jasně, vylepšili jsme jednu věc, což je mimochodem fajn, protože když si nebudu něco pamatovat, tak se juknu jenom semhle, že jo. A vypadá to, že kapitánův gól je udělat, pět úspěšných, nebo ne nutně úspěšných, ale na inteligenci založených rozhodnutí. Dobře, ta řeč na začátku se asi nepočítala, ale nějaké rozhodnutí určitě ještě potkáme. Aha, jasně, a máme najít pravděpodobně nějaký úžasný spot, kam bychom mohli přistát. No, minule jsme se blížili k jedné plátě, tak snad se nám poštěstí tentokrát. Zatím máte jenom hladíka, což je fajn, ještě to zvládnete, takže přepneme do dalšího dne a já doufám, že to, co vykraftíme, se nám brzo bude hodit. Nebo jako hodit, doufám, že to nestratíme, ale na druhou stranu telekomunikátor je fajn věc. Ježíš, jak jste změnili všem ty animace najednou, to je super, tady se nemůže stát, že byste přehlídli, že má někdo hlad oproti 60 seconds, což je rozhodně fajn. Dobře, vycraftili jsme telekomunikátor a mimochodem, byl tady s něčím problém, jasně, všichni hladovíme, což není úplně v pohodě. Aha, jasně, knížka nám v tomu neúplně pomohla, takže stále máme vyrážku. Ne, dobrý, vyřešilo se to, tak to je v pohodě. Dobrý, a já jsem rád, že se to nějak vyřešilo. To je vždycky fajn, když se věci vyřeší a nemusíte se tím dále zaobírat. Dobře. Vypadá to, kapitáne, že jsme vás našli, jasně, si věc okna, chybí vám něco, možná země, než se z ní stalo barbecue. Pokusíme se tentokrát použít artefakt, protože ho máme aktivovaný a mohlo by to zapříčinit něco zajímavého. Ne nutně tuhle hru musíme vyhrát, mě fakt zajímá, co je tady za zajímavé konce, zatím jsme neviděli ani jeden. Teda, pokud nepočítáte ten s tou černou obrazovkou. Všem bychom měli dát pravděpodobně najíst, máme na to dost polévky, takže já bych se toho vůbec nebál. Pokračujeme napříč dalšímu dobrodružství. Už tady máme celkově 8. den, ano, říkám to dobře a to je teda skvělý rozhodně. Aha, vypadá to, že vás něco trápilo, takže počítač se na chvilku vypnul, to je fajn. Dobře, našli jsme uklidnění v nějakém speciálním Astro Citizen artefaktu. Aha, takže on je tady naschvál, není to jenom náhoda, to je nějaká special věc, která nás má uklidňovat. Aha, vyřeší to všechny naše emocionální problémy. To je fajn věc, to potřebuji do života. Ale nevím, jestli to bylo mumlání, anebo jenom nějaké chichotání, nebo co já vím, blbnutí. Ale artefakt vám pomohl. A hlavně, že vás vidím, že zase v pořádku, takže vám všechno je vlastně v pohodě. Dobře, vypadá to, že je vyžadována naše pozornost, stalo se něco abnormálního. Zaznamenali jsme nějaký neobvyklý přenos, myslím si, že Emmet by ho měl dešifrovat a doufám, že se ani tentokrát nebude jednat o Sověty, to už radši ty mimozemšťany. No nic, možná bychom mohli vykraftit další polívku, jestli na to máme teda dost materiálu a posuneme se do dalšího dne. Víte co, musíme na tom zamakat trošičku na těch zásobách, protože minule jsme došli až na nulu plechovek a to by se tentokrát stát rozhodně nemělo. Navíc plníme achievement, což je taky fajn. První kontakt, to se nám stalo i minule a opět se jedná o jakousi umělou inteligenci.
Žádné rudochy. No, dobře, dobře, dobře. Ani ty rudochy, ani ty rudochy, ani jedny z nich. Dobře, budeme pokračovat dál. Mrzí mě trošku, že se to nezapočítalo do té inteligence, ale chápu, že tam nebyla ta žárovička, takže nebudu se na nikoho zlobit. Jasně, použili jsme airlock a zdá se, že se zasekl, opravíme to izolačkou, není problém. Vykraftíme další polívku do zásoby, takže když nekraftíme nic, tak proč nedělat aspoň tu polívku a posuneme se do dalšího dne. Vy jste všichni v pohodě? A to je jenom hladíka, bronko, nic z toho nedělej, bude to v pohodě. Co kdybychom nakrmili všechny? Mohli bychom nakrmit aspoň bronka a minimálně toho Toma, ať jsou lojální k nám. Jo, nebudeme je zase držet úplně na té hranici vyhladovění, není to od nás asi pěkné jako od kapitána. Zajímalo by mě mimochodem, když umřu jako kapitán, jestli automaticky začnu hrát za jinou postavu, nebo jestli tím hra končí. To bude rozhodně zajímavý zjistit. Máme tady planetu Eta T4, což si myslím, že je jiná planeta než minule. Minule se jednalo o T1. Takže tady se naskytuje otázka. Má navždy Eta T4 stejnou podobu? Nebo se to liší nějak, je to náhodné, jestli to bylo mimozemšťaní nebo tak, protože já bych si potom mohl jenom nějak tak, chápete, zapamatovat kódy a bylo by to. Oh. Dobře, dobře, dobře. Já jsem přečetl jenom Moskau a zbytek jsem neřešil, tak mě to trochu vytěsilo, ale dobře, dobře. Vypadá to, že nám tady klesá úroveň kyslíku, což rozhodně není dobře. A jasně, už to chápu. My tady máme totiž speciální systém, který se jmenuje Moskau. Stará se o cirkulaci vzduchu. Někdo by ho měl pravděpodobně opravit. Dobře. Pravděpodobně to necháme zase Emmetovi, protože já nevím, komu jinému bych tady měl věřit. A vyrobíme něco, upravíme. Oh, vypadá to, že můžeme vytvořit crafting modul. Vylepšit crafting modul, no tak to je rozhodně fajn, do toho půjdeme a zároveň dáme asi najíst Emmetovi nejspíš, aby to všechno zvládnul a přeskočíme do dalšího dne. Jako takhle, už jsme potkali asi 3 eventy, které jsem viděl i minule, na druhou stranu viděl jsem taky spoustu nového, takže já se na tu hru rozhodně nezlobím. 11. den, už 11. den a vypadá to, že Emmetovi už je lépe. Oh, dobře, dobře, dobře. Najednou míříme k Eta T3, jasně, takže ono se nejedná asi o typ planety. Ale o vzdálenost? Proč by se vzdálenost označovala T? Dobře, dobře, necháme to být, uvidíme, jestli zítra tam bude Eta T2. Možná, možná jo. Vypadá to, že jsem zůstal mentálně stabilní, mám trošičku hlad, ale... celkově... myslím, že zatím na tom nejsme nějak špatně. Co další rozhodnutí? Mimochodem, opravil jsem to? Aha, jasně. Vypadá to, že venku jsem zaznamenal nějakou špínu a nějaké speciální malůvky, které naznačovaly na jasně nějaký konflikt mezi Sověty a Amerikou. Já bych ani nic jiného tady nečekal, no, na této té lodi. Víte co, sprayeři jsou úplně všude, však oni ho chytějí, sprayera, frajera. Našli jsme nějaký malý boxík z kovu, který bychom mohli pravděpodobně otevřít a buď bychom to mohli udělat hlavou, anebo nějakým naším... nevím, paklíče s kým skillem, paklíči otevřít vrata, nevím, v každém případě já zkusím spíš použít hlavu, protože tím tady spíš disponujeme, jelikož tady nemáme DD. Dobře, necháme to být, přeskočíme do dalšího dne, možná dáme zase najíst Tomovi a Bronkovi, ne, necháme to tak, necháme to tak. Příště už bychom měli mít pravděpodobně náš crafting modul vylepšený a jsem zvědavý, co se tam objeví nového. Dokonce jsme za to dostali opět achievement, to se mi líbí, tak jsou za všechno achievementy, to je skvělý. Jako, víte co, to máte jako, myslím ve hře Stanley Parable je achievement, že když tu hru nehrajete 4 roky a pak ji spustíte, tak dostanete odměnu za to, což je cool taky. Možná bych ji už mohl spustit. Na druhou stranu asi by mě naštvalo, kdyby to ještě nebyly 4 roky. Vypadá to, že jsme se nějak dostali právě díky tomu kovovému boxíku opět k baterce, což je skvělý. A Eta je najednou T2, takže se skutečně jedná o vzdálenost. Dobrý, aspoň to odpovědělo na ten můj dotaz s těmi kódy, takže skvělý. A crafting modul už je na levelu 2, to znamená, že momentálně můžeme craftit více věcí, což je skvělý. Já si myslím, že vycraftíme to, co nemáme. Tohleto v 60 seconds mimochodem hodně chybilo, tam šlo jenom opravovat. Ale tady jsme ve vesmíru, tady prostě nic nenajdeme, jen tak venku, nedají nám to banditi, neseberou nám to banditi, teda doufám. A tak vůbec. No, dobře, kapitáne, jsou tady nějaké zajímavé novinky. No tak zajímavé mám nejradši, že jo. Našli jsme nějaký tajný poklop. Aha, možná nějaká skrytá místnost. Já si myslím, že by měli být astronauti teda seznámeni s tím, co kde je, ale dobře, nebo kosmonauti, jde o to, jestli jste na tamtu nebo na tamtu stranu. Pokusíme se využít teda pohyblivost pravděpodobně Toma, když je to na dvojce, a nějak to vyřešit a vycraftit samozřejmě tu masku, jak už jsem říkal. Nikdo tady neumírá, prosichr. Ne, lepší se podívat dvakrát, než potom někoho vidět mrtvého, jo, to si pamatujte. Ne, že by jejich mrtvoly nebyly hezká halloweenská dekorace, blíží se nám to, na druhou stranu jsou to pořád moji kolegové, ne-li kamarádi, takže
ještě je zabíjet nebudeme. Ale teďka už bychom možná mohli, kdybychom chtěli ušetřit polívku. No, dobře. Vypadá to, že za jedním z wall panelů jsme teda něco našli. Aha. A vypadá to, že na druhé straně je... Počkat, je tady jenom 1% šance na nějaký poklad. No to je skvělý, jak se tohleto počítá, prosím vás, chci vidět nějaký vzorec. No, v každém případě blížíme se k planetě, takže z tohohle teda nakonec nic nebylo a všichni tady hladovíme, což teda rozhodně musíme napravit, já už to zaškrtám teďka a udělám ještě nějaké to důležité rozhodnutíčko. Oh, dobře. Nějaký náš protokol nám diktuje, že každá část vybavení musí být zkontrolována. Jasně, chápu, to je dobře rozhodně, vyčistit občas zbraň se taky hodí, ale poslední prohlídku jsme propásli. Jo, dobře. Chápu, to všechno handrkování nás od toho nějak zdrželo. Co bychom měli zkontrolovat? Já si myslím, že nejdůležitější je asi lékárnička pro nás, takže zkontrolujeme tu, protože to je jediná věc, co nás tady drží při životě, kromě lepící pásky. Posuneme se do dalšího dne, všichni dostanou najíst, tak snad to bude v pohodě. Jinak můžeme vykraftit i ponožku, jak jste viděli, takže až přijdou nějaké ty psychické problémy, víme jak na to. Dobře. 14. den a já se těším, co potkáme tentokrát. Dobře, jednak jsme získali masku, což je skvělý. Druhá, jsme všichni hladoví, takže předtím, než se stoupíme na planetu, tak mám asi dám nejspíš nějaký jídlo a rovnou vykraftím novou polívku. A jinak tady vidíme tu krásnou planetku, vypadá to na nějakou pouštní pravděpodobně. A nebo to může být dáno atmosférou, že jo? Nějaká mračna tam, co já vím. Kapitáne, máme tady dobré zprávy. Vypadá to, že jsme přiletěli k planetě, ale naše skenery tam nezaznamenaly žádný život. Což by možná dobře, asi, aspoň tam získáme jenom nějaké materiály, nikdo nás nebude otravovat. A nebo tam jsou roboti, protože dámy a pánové, věřte nebo ne, v téhle hře je planeta robotů. Dobře, můžeme se pokusit o přistání, alebo je to potřebovat speciální koordinaci. Cože? Jenom jako ruční, nebo respektive jenom pomocí našich očí? Dobře, pokud nejsme konkrétně například nějaký chirurg mozku nebo tak, tak bychom se o to asi neměli pokoušet, ale já to risknu. Uvidíme, jak to dopadne, snad na to neumřeme, jinak už nám tady někomu raší vousky, no to je úžasné. Tak hlavně si to holte, dámy a pánové, na začátku, jo, ne, že hnedka v 15 začnete chodit s knírem. Dobře, ale necháme to tak, nejsem žádný módní poradce, jenom říkám, že to vypadá dobře. Rozhodně. Nevadí. Vypadá to, že naše přistání se nezdařilo tak, jak jsem chtěl. A myslím, že ten oblak dýmu tam byl asi navíc, ale... Wow, našli jsme mutopy. Tak to pravděpodobně právě díky našemu úžasnému artefaktu ve tvaru krávy. Jinak tohle to se mi nelíbí. Celkově se mi to tady nelíbí, ale dobře. Kapitáne, slyšíte mě? Vstávejte. Vypadá to, že jsme se pokusili o jasně přistání, ale nedopadlo to zrovna dobře. Takže odtud už se asi nedostaneme. Někteří z nás jsou dokonce i zraněni. A Tom je pořád loajální, což je dobrý vědět, ale je na pozoru. Jasně, a já jsem taky na pozoru, což nevím, co znamená, jestli to je jako, že šílím, že jsem paranoidní, nevím, dozvíme se. Vykraftili jsme jednu polívku, to je jediná pozitivní zpráva na tomhletom všem. Nevím, co to tam venku je, ale rozhodně to chci prozkoumat. Nevadí, necháme to tak. Můžeme tady něco opravit? Repair? Pravděpodobně ne. Možná bychom mohli vykraftit další polívku, pravděpodobně. Vyléčíme nejspíš sami sebe a uděláme důležité rozhodnutí. Můžeme naplánovat expedici, což je rozhodně fajn. Dělá se to pravděpodobně tady, jasně. Máme tady 4 místa, které můžeme prozkoumat. Máme tady kanion, poušť, máme tady jeskyni a máme tady bažinu. No, dobře, vypadá to, že každá lokace má něco do sebe a můžeme tam získat něco jiného. Nevím, čeho teďka máme nejméně, popravdě. Vypadá to, že tady bychom mohli potkat nějaký život, i přesto je tady žádný není. No, dobře. Tady bychom mohli získat nějaké kovy a je tam nějaká černá děsivá tečka. Možná to bude chuchel z té české hry. Nevím, pošleme tam Toma, protože o toho bych... Já bych nechtěl přijít o někoho, jo, ale když bude Tom, tak si budu jistější. Mimochodem, kdybychom poslali Bronka, tak si všimněte, že on... Já si myslím, že on může normálně nosit víc věcí. Ne, ono se to týká asi toho nejspíš, když právě začínáte tu hru, takže může nosit více věcí. Dobře, pošleme tam tedy Toma, dáme mu sebou pravděpodobně masku a pistoli. Já mu zase nechci dávat všechno, co tady máme. Mohli bychom mu dát aspoň lopatu nejspíš. Tak jo, vem si lopatu sebou a můžeš vyrazit. A my jsme docela v pohodě jinak, ne? Akorát musíme Emeta teda vyléčit, ale jinak asi dobrý.
Jo, dokonce se nám to tady i nalepilo, což je fajn. Jsem rád, že to mají tak pěkně udělané všechno a přehledné. Oproti tomu, jak to bylo v 60 Seconds, kdy se mně teda konkrétně dost často stalo, že jsem zapomněl někoho nakrmit nebo udělat něco, co jsem chtěl jiného rázu, tak tady ne, tady se to nestane, tady všechno máte na jednom místě. Opět jsme vyrobili polívku, jasně, poslali jsme ven expedici a musíme vylepšit expedition modul, aby to bylo bezpečnější do budoucna. No, teďka už je pozdě, ale do příště to můžeme stihnout. Sakra, vypadá to, že jsme byli vystaveni nějaké chemikálii a my zrovna nemáme sebou masku. Dobrý, takže tohleto toxické tornádo pravděpodobně obsahuje i žraloky, to tam teda nepíšou, nás zasáhlo zrovna nepřipravené, no nic. Ach, co s tím nadělám, no? Pravděpodobně vycraftím další polívku a budu dělat, že se nic nestalo. No nebo si vylepšíme ten armor, nebo vyrobíme. To by se mohlo taky hodit. Tak jo, vyrobíme armor, nějaký polívky máme, takže snad to chvilku přežijeme. Uvidíme. Jinak mám pocit, že ty postavy nejedí pravidelně. Fakt ne, není to jako po pěti dnech a nakrmit zase. Protože někdo... Dobře, tak možná tady někdo ve skutečnosti měl hlad. Ne, vypadá to, že to nebylo vlivem hladu, ale že to bylo vlivem toho tornáda. A Emmet to přežil a vypadá docela šťastně. No dobře. Ach jo, necháme to tak, přišli jsme teda obronka, což mě mrzí, možná bych ho vyměnil za Toma, ale každá postava má něco do sebe, takže necháme to tak, jsme zranění, máme hlad a zbytek je docela ještě v pohodě. No, v tuhletu chvíli bychom měli použít armor, což bychom za normálních okolností použili, jenomže armor se ještě kraftí, takže tohle to je fakt ironie osudu. Doufám, že na to neumřeme, nevím, dobře, dáme si nějaké to jídlo a co můžu dělat, můžu to jenom ignorovat. Dobře, a co se vůbec stalo, když o tom tak přemýšlím? Aha, jasně, něco nás infikovalo, máme tady nějaký modul s umělou inteligencí, něco se sem hackuje, jsme ve hře, tyjo, Faster Than Light? Je to možné, no. Naše brnění nás předtím neochrání, protože zatím žádné nemáme, takže doufám, že to přežiju. Prosím, den 18. To už je pěkné, můžeme pít, teda jde o to, v jaké zemi, a my jsme získali náš armor. Což je skvělý. No, nějak záhadně jsme to přežili všechno. Nějaké ty šrapnely. Vypadá to... Dobře, ale my jsme se jim naštěstí vyhnuli. Takže ztratili jsme jenom trochu krve, ale nic hrozného. My už jsme stejně zranění byli, takže asi se nic neděje. Dobře. Vypadá to, že tady je nějaké skřípání zubů, jestli dobře překládám. Kapitáne, slyšíte to skřípání zubů? Protože víte co, já jsem počítač a takové zvuky bych neměl pravděpodobně vydávat, takže vás o tom informuju. Aha. Dobře, vypadá to, jestli nám zasekl hit modul. Aha, tak to je rozhodně blbý, protože jestli neudržíme teplotu, tak umřeme, takže... Použijeme zapalovač, úžasné. No, armor by nás mohl zahřát, ale na druhou stranu zapalovač zní... Já nevím. Dobře, použijeme armor, snad to přežijeme. Emmet, ty na tom si tak špatně, chudáku, ach jo. Můžeme vycraftit lékárničku, to asi ne, což? To asi ne. To je fakt blbý. to je opravdu blbý. No dobře, rozebereme ten artefakt. Možná ho ani nebudeme tolik potřebovat. Robíme ponožku, je to poslední věc, co můžeme vycraftit za tyhle ty materiály, tak ať jednu máme a posuneme se do dalšího dne. Vůbec nevím, jak na tom je Tom, ale vzhledem k tomu, že se tam objevily dva budíky, když jsem tu expedici posílal, mimochodem, až teď jsem si všiml, že mi vypadla webka, takže se omlouvám, tak snad dobře. No, Tom se nám vrátil, našel hodně resursů, což je rozhodně fajn. Ale zdá se, jsme přišli o Emmeta. Pardon, že mi vypadla webka, všiml jsem si toho až teď, v každém případě pustme se do toho dobrodružství. Kapitáne, už si můžete sundat vestu, vypadá to, že všichni už to udělali. Tom se vrátil a přežil svoji úžasnou, dokonce až hlubokou zkušenost. Vypadá to totiž, že prozkoumával nějaké jeskyně snad a cestou se i pohmoždil trošku. Ale nevypadá nějak... Zraněný. No ale má slabé zdraví, tak asi nejspíš o to něco stálo. Nicméně přinesl nám opravdu hodně surovin, ale... Počkat, kde jsem já? To tam... Počkejte. Jsem ve špatné psychické, teda fyzické kondici, jasně, jsem zraněný. Tom je slabý. Tom je unavený, to chápu. Jsem rád, že tady funguje i nějaká slabost a naopak to, že jste ve formě, to taky v 60 Seconds nebylo, i když tam byla kupa nálad. Ale tak to tady řeší ten náš artefakt. Ale kde jsem sakra já? Mimochodem, našli jsme taky nějaké malůvky, pravděpodobně mimozemského původu, které svědčí o tom, že na tuhletu planetu se nejspíš lítalo pro polívku. Byla to snad nějaká velká restaurace? Nevím. Dobře, necháme to tak. Rozhodneme o...
Dobře, já jsem se rozhodl jít na malou procházku, zdá se. Pravděpodobně využijeme asi té naší pohyblivosti, protože ta na tom není úplně špatně. A kraftíme stále ponožku, ta by nám možná taky mohla pomoci. No nic, Tome, hlídej to tady zatím a já se asi pustím do dalšího dne, protože tady nikdo nic nepotřebuje. Já doufám, že se vrátím jakožto kapitán brzy, protože tohle by mě mohlo zabít. Vemte si, já jsem zraněný, psychicky to asi taky nebude žádná sláva a ještě k tomu, jak to říct, no. No, ještě k tomu tady žiju smrtvolou, no, už pár dnů, ale dobře, hlavně, že máme pana ponožku, to by mohlo na chvilku pomoci. Hlavně jsem se vrátil, to jsem rád. A tom si dokonce i odpočinul, to je taky rozhodně super. My celkově jsme na tom teďka... Dobře, skoro všichni jsme na tom dobře. Ach jo, měli bychom si dát polévku už pomalu, no ne? Jako o to spíš, když jsme tady jenom dva, nicméně my žádnou další nevykraftíme. To je zlé, to je zlé, to je zlé. No nic, máme tady další rozhodování. Opět jsme tady zaznamenali přenos nějakého cizího původu. Možná bychom měli odpovědět. Dobře. Možná, že by to mohlo pomoci i opravit loď, protože to přistání nedopadlo zase tak dobře. Tak jo, tak já jsem pro, rozhodně, pustíme se do toho a snad do té doby neumřeme třeba na hlad nebo na, nevím, pohlavní nemoc. Ne, já nevím, tady se může objevit vážně cokoliv v této hře. Oh, ahoj světe, takže se zdá, že jsme navázali kontakt s někým. Nechce někdo přijít na návštěvu? Prosím. Vypadá to, že... od té doby, co jsme jasně vyslali odpověď, nebo respektive získali odpověď od nich, tak teď už jenom... Skvělé zprávy, kapitáne, komunikátor připevněný na naší konzoli funguje jako hodinky. Jasně, než jsme dostali odpověď. Jasný, teď už nám zbývá jenom čekat, až nám třeba někdo přijde pomoci. No, to bychom vážně potřebovali. Bronko už ne, ale zbytek rozhodně ano. Chtělo by to, abychom se najedli, protože jak vidím, tak naše postavy na tom vůbec nejsou dobře. Tom tady zhubnul minimálně takových 10 kilo během jednoho večera. No nic, nevadí. Tlustokošci nebo tvrdohlavci. Jedno je správné a jedno je špatné. To je zpráva, kterou získáváme od rána stále a stále dokola. Dobře. Nevím, co by mohlo být co, tlustokošci asi brnění. Nevím, co z toho je špatně, co je dobře, ale lepší je to zkusit, než nedělat nic, řekl bych. Možná je to tak nefunguje v téhle hře, ale budeme doufat. No nic, uděláme polívku, protože naštěstí na to ještě máme trochu materiálu a pustíme se do toho. Já jsem zvědavý, kdo přijde nebo nepřijde, doufám, že nikdo neumře. Ne, já jsem vám nedal najíst, že ne? Já jsem vám určitě nedal najíst. Prosím, že jsem vám dal najíst. Nedal asi, ale ještě to stihnu. Tak teďka vážně mě zamrazilo, dámy a pánové. Jinak vypadá to na opravdu dlouhou epizodu, takže dámy a pánové, pokud se vám tohoto video líbí, určitě dejte palec nahoru a já doufám, že ji nebudu muset stříhat na půl. Spíš to prostřihnu asi nějak v průběhu, abychom ušetřili tolik trochu času. Dobře, zdá se, že jsme získali jednu polívku, což je rozhodně fajn a nyní čelíme nějakému staršímu pánovi, který vypadá jako Charles Darwin a klepe na naše uzávěry vzduchu. Dobře, zdá se, že je to nějaký sovětský vědec. What the fuck? Dobře, tak jo, to jsem vážně nečekal na planetě, kde není život, ale dobře. Vy mě pustíte dovnitř napříč varováním. Jasně, můžeme, anebo nemusíme ho pustit dovnitř. Já mám chuť popravdě dát ten křížek a jenom vidět, co se stane. Ani ne kvůli tomu, že je ta epizoda moc dlouhá, ale jako vážně. Jestli toho týpka i uvidíme, tak to bude stát za to. Z technologií se evoluce pravděpodobně zastavila. Jasně, a vědci sovětští chtějí, aby druhy zůstaly silné. Takže vytvořili mě. Jasně. Bota, který by to měl všechno rozhodnout. Dobrý. Sice to, co říká, dává podle našeho počítače smysl, ale i tak nevím, jestli bych ho úplně chtěl pouštět dovnitř. Dobrý. Tak jo, já to asi zkusím, jako ne, že bych to chtěl ukončovat tuto epizodu, ale mě fakticky zajímá, co se stane, jako neříkejte, že vás ne. Pane Darwine, nebo pane Darwin Bote, prozraďte, co nás čeká do budoucna jako lidský druh. Nějakou zářnou budoucnost nám vyvěštěte. Asi že nic špatného se nestalo. Když nás Darwin Predator držel, tak jsme proklínali slabost lidského těla. A vypadá to, že
droid do nás dokonce i rýpnul, že lidské tělo je tak slabé, že je to vlastně zázrak evoluce. No to, to mě dost uráží, naštěstí se nám podařilo toho droida vystrčit airlockem ven. Škoda, že jsme ho ani neviděli, já jsem fakt čekal, že tady bude stát, protože to se normálně v té hře vstává občas, že někoho pustíte dovnitř a on se k vám přidá. Stejně jako Pancake v 60 seconds. No, nakonec jsme to nějak přežili, ale se zdravím, na tom nejsme teda vůbec dobře, zdá se. No dobře, tak tomu možná jo, ale jinak, jinak ne. Aspoň nekrvácí. Dáme si trochu polévky? Jenom jedna polévka. No, to mě mrzí. Můžeme udělat další komunikátor. Což by možná nebylo vůbec špatný, nevěděl jsem, že jenom... O, počkat, ale my tady jeden máme. No tak to by byla hloupost mít dva asi, ne? Můžeme upgradeovat navigaci? To asi není úplně potřeba. Spíš si myslím, že bychom měli udělat lékárničku, ale ta možnost tady ani není. Dobře, uděláme lepší oblek a naplánujeme další expedici. Zatím to není možné. Nevadí, nevadí, k tomu se ještě dostaneme. Co tady máme za další rozhodnutí? Jasně, venku se objevila nějaká levitující, různě barevná kostka. Dobře. Vypadá to, že to je nějaký puzzle, mohli bychom ho zkusit vyřešit. Já jsem pro, já si myslím, že Emmet by tohleto mohl v pohodě zvládnout. Jinak Emmetovi dáme najíst, protože on je nemocný, takže třeba by mu to mohlo nějak pomoci v zotavování se. Prosím, prosím, ať to přežijeme a ať dnes černá obrazovka natrvalo. Dobrý, 24. den, máme tady Vánoce, dámy a pánové, to je skvělé. Z toho řešení puzzle nakonec sešlo a my jsme to vzdali. Kostka se nejspíš urazila, nevím, vydala zvuk mrrr a zmizela. Dobře, to stejně jako to, co řekl ten robot, tohle nám asi neudělalo dobře na psychiku, dokonce jsme i ve špatném zdravotním stavu, jo, takže není to ideální. Vítr, který vanul kolem, odkryl část sochy, která připomíná část kravího těla. No, vypadá to, že bychom do té sochy mohli něco zaznačit, ale potřebujeme použít něco k krytí, chápu to dobře? Ne, chápu, carving, jasně, on to, no to je vyryté, že jo, přece není to socha, my můžeme něco té soše nabídnout, chápu, tak jí pravděpodobně nabídneme ponožku. Hej, je to někdo, kdo nás může zachránit, já myslím, že naše emergency ponožka by mohla té soše dost dobře posloužit. Prosím, že to dobře dopadne. Já čekám, co na tyhle ty planetě objevíme, protože zatím je to vysloveně kraví planeta. Haló, 25. den. Vypadá to, že jsme zaznamenali zase nějaký přenos. Odkrytá socha krávy očekávala nějakou oběť a já jsem zvolil ponožku. V ten moment, co jsem ji však umístil na onu sochu, vysunul se nějaký obří jazyk a všechno to za různých zvuků zasunul dovnitř. A pak se to zase otevřelo a ponožka zmizela. Není tu žádná odměna, žádná reakce. Jsme trošku zmatení. Přemýšlím, jestli jsme udělali dobře, jestli jsme tam dali právě tu ponožku, jinak líbí se mi, jestli tady objevují malůvky, to je docela sympatický. Nemůžeme vyrobit další polívku, což je asi pro nás dost špatně, nemůžeme udělat skoro nic, můžeme jenom rozebírat věci. A já nevím, jestli chci, protože třeba je budeme ještě používat, no zkusíme rozebrat baterku, uvidíme kam to dojde. Dobré zprávy, kapitáne, máme tady nějaký příchozí přenos, přehrávám to, ale ne, vypadá to, že je to zašifrované. Scrambled. Ne, chápu, jasně. Vypadá to, že signál není dost silný. Možná bychom mohli vylézt na vrchol lodi a zkusit ho chytit. Já jsem pro, zkusíme to, jako co můžeme ztratit. Bohužel nemáme žádné jídlo, takže já se bojím, že umřeme úplně něco jiného, než na to, že jsme vylezli na vrchol naší lodičky. Ha? Ten 26. prosím, že jsme to přežili, že jsme to... Dobře, Emmet to nepřežil a zdá se, že tím končí taky hra, i přesto, že naše posádka, nebo alespoň Tom, žije dál. To mě teda mrzí. Co jsem mohl udělat lépe, je rozkraftit něco daleko dřív a udělat tu jednu polívku, ale je dost možný, že my bychom brzo stejně umřeli na zdravotní obtíže, takže beru to jako úspěšný run, objevili jsme nějakou planetu. Na druhou stranu, jak byste sakra chtěli přežít ve vesmíru, jo, v takovém malém plavidle? Úplně náhodně plujícím. Nevím, já si myslím, že tohle je docela úspěch. Pokud se vám video líbilo, určitě dejte palec nahoru a pokud jsem ho třeba rozdělil na dvě části, tak jak říkám, jakmile nazbírá alespoň jedna z těch dvou částí 1000 lajků, okamžitě vydávám další epizodu. No nic, mějte se pěkně, díky moc, dobrou noc a čau.